Co dělá tatínek? On jde vávat korunky. A kde je tatínek? Pláští. Práci a... Ticho. A co dělá tatínek? On jde vávat korunky. Ano. Tady mají uprtané korunky. A Kubičku, a co tatínek je co? Policaj. Správně. A proč jsme slona odvezli do nemocnice? On je malé kaká. Ano, šikula.